Tak samozřejmě na Královce Slovenska máte moc šancí, takže jsme se snažili nějaké drobné taktické pokyny, které jsme stejně nesplnili. Snažili jsme se hrát jako aktivně dopředu, mít dobrou obranu, vytvořit si nějaké pozice a vytvořit si v té obraně nějaké návyky, které nám psali, jako tady problémy, jako rotace na slabé straně a podobně. Nicméně samozřejmě ta kvalita domácího týmu je obrovská, nesvatelná s naším poměrem, už jsme takže přeju USK hodně úspěchů ve zbytku sezóny, už se neuvidíme asi a šťastný nový rok. Abych určitě zhodnotila zápas, asi bych začala obranou, že měli jsme tam jako nějakou nekomunikaci, špatná rotace tam někdy byla, ale většinou jsme to, asi jsme měli štěstí, že jsme to dokázali vždycky tak nějak v těch posledních vteřinách to ubránit. A ohledně útoku, tak měli jsme, trénovali jsme různý jakoby na teďka, co nás čeká, tenhle ten týden na Euro, když jsme si zkoušeli nějaké nové věci. Gratuluju vítězství našemu týmu. Já si myslím, že jsme zápas odehráli v dobré intenzitě, o což nám šlo, protože nás teďka čeká vlastně druhá fáze Euroligy, takže si myslím, že intenzita bude určitě to, co bude potřeba v každém zápase. A určitě bych taky pogratuloval hostům k tomu, že si myslím, že k tomu zápasu se postavili čelem a snažili se odehrát z jejich strany co nejlepší zápas. Určitě se ukázala ta velká kvalita USK, že jsou to euroligové hráčky. My jsme se snažili bojovat, snažili jsme se na to spojit přes 30 bodů a to se nám povedlo. Chtěli jsme, aby nám nedali stovku, to už se nám bohužel nepovedlo, ale hodnotím to kladně. Oproti zápasu se Žabinama to bylo rozhodně lepší.